Ahoj, jmenuji se Mike a já vás vítám u dalšího komentovaného replaye. Dneska se tady společně mrknem na poloprasárnu, bych tak jako mohl podotknout. Máme tady VZ5Ačko, samozřejmě ten stroj má neuvěřitelný DPMko, dělo se chová velice, velice dobře. Mobilita, jak vidíte, prostě jako mrskáme, že jo, tady vytlačujeme samozřejmě IE7. Reload tam máme něco přes 8 vteřin, dává 490. Hodně se tady samozřejmě jako používají heaty, taky vidíte, že je má ve větším počtu. Nevím, jestli v tomhle matchmakingu je to úplně potřeba, jak na který stroje samozřejmě. Takže pojď sem, tady samozřejmě do toho bůčku nemáme sebe menší problém. Pancíř u tohohle stroje je takový jako zvláštní, podivuhodný. A teďka to Chrysler slušně nauhloval, ale už tam samozřejmě ládujeme naše mocný hýťáky, který nemají problém jen tak samozřejmě něco pádat. Tak musíme si samozřejmě dávat pozor tamhle vlevo na to BZ. BZ to docela vyjíždí, takže mu tady vaničku a pocem 480 do té vaničky. Na co tenhle stroj určitě trpí, je munice. Jakože máte jí dost často. Když se s někým takhle z Valdownu, samozřejmě ty kopulky, OK, ale ten podvozek mi nepřijde úplně jako košor. Tak teďka nás trefil monstrózně. Tam je právě jako koukáme, vidíte, že hledáme tu ránu. Jako kam? Jako asi jsem slepej. Ale já ji taky nevidím. Nebo nevidím ji. Vidíte? Když tak mi napište do komentáře, si tu ránu, tu díru vidíte, protože já ji jako fakt nevidím, kam to frér prorval. Moc hezká rána teda, musím říct o toho bezeta. Hoho. Tak, tam je 60 TPčko. Ale docela slušně, no ale tak samozřejmě, když nám tam nějaké bokem projede Chrysler, tak to bychom byli sami proti sobě. Aby jsme to tam neposlali. Tak, pojď mi kamaráde, přesně do té pozice, tam to chceš rvát. Vůči nám to 60 TPčko nestojí úplně jako nejlépe. A mohl tam ještě frér chvilku jako takhle vydržet. Jo, tak to jako chceš, tohle jako v pohodě. To je jako, není úplně košer, myslím, že jestli dostane ještě jednu, nebo fakt jako chce ještě jednu, jo. Tak pojď. Jako, co si pan Viking asi jako myslí? Jakože je v sidescrapu? OK, dobře, možná teoreticky, kdybychom nebyli nad ním, tak ty rány by nějakým způsobem jako dopadly, ale takhle to samozřejmě má kluk velice, velice složité a těžké. Tak máme tam téměř 3,5 litru. Tady bude podle mýho jako delší přestřelování. Tyhle pozice jsou prostě jako na to dělaný. Kamaráde, říkal jsem, že ta 113 má trošičku jako tvrdší věž. Těch 340 na heatu je samozřejmě jako luxusní, to je jako o tom žádná. Ale že to bude až takhle jako jednoduchý, jsem vážně nečekal. No a pan Viking dostává znovu na držku. Zvědavě, kolikrát ještě bude chtít jako píknout, když mu dojde, že mu vlastně přichází o HPčka, že jo. Že bysme tamhle nám přijela paní Veka. Nazdar. On zrovna otočil tu věž. Takže se ta rána samozřejmě svezla. Ale vidíte ten reload. Ten reload je prostě jako boží. Krásně jsme to trafili vedle toho děla. Jak říkám, jako na tohle dělo se z 90% můžeš spolehnout. A fakt tě jako umí odměnit krásnýma ránama. A rozdat jako velice krásnou damáž díky samozřejmě svýmu reloadu. Tak, tady už se teda s klukama nějakým způsobem dobýváme víc dopředu. Tak pojď, nice, tak frér vystřelnej. To znamená, že jsme tady jako totálně easy, krásně jako půlka. Evečko za 4. Tak to nás úplně tak jako nebolelo. Tady frér vidíte, že se snaží teda jako odjet, ale dostane ještě jednu samozřejmě na cestu. Tam čumí ta veka, takže IE7 dostane asi z největší pravděpodobností znova, ale vypnul to BZ, což se samozřejmě jako počítá. 60 TPčko nás nečumí, takže mu tam posíláme do té otočené věže. A v klidu pokračujeme dále. Tak, tady frajer, bohužel, myslím, má základní dělo, že jo, protože jinak on má jako větší damage. Tak, 544, děkuju pěkně.
On bude mít tohle, no i když jako je nad náma, jako tu kopulku podle mýho jako by mohl jako probít. To by nemusel být úplně problém. Teď se mu teda ještě jako nastavujeme, ale objekt ho dodělává. A my se tady tamhle jdeme smlsnou na VTčko, už tam samozřejmě máme naloudovaný Hčko. Takže dobrý. Tak nějak se tady snažíme trošičku jako mrcasit a krásných rovných 700. Tomu říkám rol. 8000 damage, vedeme 6-4, druhá se nám samozřejmě jako padla. Takže budeme tady, ale pozor jo. To EVčko, teda udělalo víc než za 4, což nás úplně netěší, ale je tam objekt, je tam Jäger, asi tam bude střevo. Teď musíme být hodně, hodně obezřetní, protože myslím, že jako soustřel bychom určitě nerozdejchali. Chvilka napětí. Jo, tamhle je, jenomže my máme... Pojď. Hezky! Nice! Dobrá práce. Samozřejmě slušných 513, který potřebuješ. A teď už ale tam o nás ví. A E50ka. Svítíme. Tyba, tady jsme hodně drzí, kámo. Tady jsme jako hodně drzí. Ale pozor. Pojď. S1. Ne, ono se to svezlo po té věži. Tady jsme ale museli asi jako počítat s tím, že tu ránu dostaneme. A tahle pozice podle mýho pro nás není úplně jako košer. To nechcem. Trošku se nám to jako zaseklo, no. Nevím, jestli je dobrý tam jako pušovat. Zkusíme samozřejmě na blandíka, protože očekáváme, že tam bude. Je to logický. Tohle úděs, Elcko. Tohle bude velice těžká rána. Ohoho! A nebylo to plně dotažený. Musím podotknout. Jako štěstíčko stojí na naší straně. A jako hodně. Jako tam někdo přišel a mě to vykešoval, že jo. Pojď. Jako má ten stroj svoje přednosti. Ne, že ne. Tak, chvilku tam svítila ta S1. Je dobrý, že tam máme to 5Ačko. Tak, posíláme další. Jenomže bohužel s tou S1 byl vedle. Nicméně, myslím, že díky našemu reloadu bychom to teoreticky i mohli stihnout. Tak, teď dostane krásný roll, 567. Tamhle ten standard, který nás 100% aimí, naštěstí netrefuje. A jdeme ho tady zkusit dodělat. Nice. Tak, máme tam třetí kilíček. Kamo, už jsme zlomili hranici 10 000 damage. Pan Jäger. Pojď. Tak, dáváme si hýťáčka, aby to bylo přece jenom jistější. Jo, je to tam. Pálíme to tam hlava nehlava. Tady víte, že si jako dáváme si furt majzla na toho standarda. Pojď trošičku jako deprese. Ne. Víme. No, vidíte, furt po očku sleduje toho standarda, což je jako fajn. A jako ten standard, jako 3x300 shade, jo, no. A kde je ten objekt? A mě by nás neviděl. Tak tady ten pan standard, nakouřil, ale my jemu taky, že teda strečínem. Nice, naše si druhou cinka. Skvěle jsme se mu tam zavlnili a zatancovali. Tak a pojď mi a doděláváme. Tak hezky jsme ho zprasili. Bohužel teda jesemička dodělává Jagra. Tak my si tady dáme ještě pátý klíček. To bychom asi jako mohli a pojď mi. On nám to tam taky pustil. Ale vzali jsme ho sebou. A to se samozřejmě počítá. Kámo, jako vyndal tam neuvěřitelnou damage. 11 500 damážos. A některé rány byly neskutečný. Jakože fakt neskutečný. Já vím, že to 5Ačko umí trefovat. Ale to, co jsme tady zase jako mohli zkouknout, je až jako neuvěřitelný.
A přesně proto jako na jednu stranu i rád hrozně komentuju ty replaye, protože když tam vidíš něco takhle jako úžasného, tak si řekneš, ty vole, to je fakt Brutus, to je fakt Brutus, jak je to nastavený, jak ti samozřejmě svým způsobem pomáhá RNG, jak je ti naklonění to šisíčko, všechny ty kombinace, prostě když se to sejde, tak prostě vznikne takovýhle umělecký dílo. Takže za mě jako pecička, mně se to moc líbilo, napište mi, jak vy vnímáte 5Ačko, no a jdeme to samozřejmě společně omrknout, jak tohle vypadá na papíře. Asi nikoho nepřekvapuje, že tam za to je Mečko, to je naprosto jasný. Tady jsme nahitovali všechny možný enemy. Největší damáž, musím říct, že teda ten roll 700 tím Hčkem do té wafle byl fakt fascinující. Já nevím, jestli je to jako topovej damage, který tím Hčkem můžeš jako narvat. To budu moc rád, když mi samozřejmě napíšete do komentáře, ale jako 700 je fakt jako, jako pecka prostě. Suma sumárum 11 598, paráda a 5 kilíčků. Druhá teda je sedmička, zase brutální rozdíl mezi první a druhou pozicí. U nich teda ten standard, který se tam nosil 4, si myslím, že je docela slušná práce. Objekt S1, víceméně ty, co byli v tom městě, tak ty nemají vůbec nic, ale vůbec. Tam jsme to jako společně samozřejmě tady s našima kolegama přijeli, ale primárně jsme tam jako rozdávali tu damáž. A teď, když si jako zpětně jako vzpomenu, tak musím říct, že ta rána od toho BZ-a byla fakt neuvěřitelná, co nám trefil. Nebo respektive, já jsem neviděl nikde tu dírku. 33, 29, 25, ale za mě velice slušný. Trojku jsme ocinkali, ale tak je pravda, že tak nějak jsme to jako drželi v tom Haldownu. Marcaseli jsme se, takže ono to asi jako jde, ale úplně bych na ten pancíř nespolíhal. Jdeme téměř 200 do pusu, ale tady vidíte, že má samozřejmě brutálně moc bonusů, no a 3400 expů. Dámy a pánové, děkuju za vaši pozornost, mějte se fantasticky a uvidíme se zase příště u dalšího videa, po případě streamu. Čego!